Vodáky máme, co se může stát? Házečku, jaký? Jsou kolik? Dobrá otázka, Luky. Jsou kolik, až spadneme do ledu, tak se takhle vydrápeme. Aha. Tak co, zkouška číslo 2 nebo 3? Dobrý, obstálo to. A nebo tu hokeku dám takhle, až bych jako nezapadl do toho ledu. Zpříčíš se, no. Je to v pohodě. Můžeme z té hokejku svisle, protože je pak super s ním. Takže to máš jasný, dáš to do krku, teď se to zabodnu do krku. Bomba! Zkoušeč byl doprostřed rybníka, frekvence je dobrá, hluboká, co si o tom myslíš, to má aspoň 10, ne? To má aspoň 12. V podstatě nepotřebuješ brusle, oni ti stačí ty podáky. Jsi jak nějaký disabled, ty. Já jsem na tím tebe. Dálkový bruslař, tak ustálená zkrátka našeho oboru. Ale uzavřené skupiny, takže tam jsou jenom lidi, kteří se těm velice chystají a vysoce fundovaný. Například dáme Lukáše Roka. DB junior. DB junior. Ten dělá takzvané sondy. Sondy do ledu a zrovna na jedné pracuje. Jsme moc rádi, že jsme ho sebou vzali, jinak bychom se sem vůbec neodvážili.